Ve Vendolí pracuje od roku 2004 občanské sdružení Bonanza. Manželé Buchtovi před 3 lety koupili schátralý statek s úmyslem vybudovat zde pro děti nízkoprahové centrum. Statek byl tehdy v dezolátním stavu, proto se faktická činnost sdružení rozběhla až 1. července roku 2005. V současnosti se zde soustředují na primární prevenci, a to prostřednictvím práce s koňmi. Potom provozujeme jezdecký sport, to znamená děti, které mají zájem, tak procházejí určitým jezdeckým výcvikem, pak mohou jezdit na různé veřejné tréninky nebo závody, podle toho z nějaké úrovně samozřejmě jezdecké jsou. A od letošního roku, od září, pokud seženeme dostatek finančních prostředků na personální obsazení, tak bychom chtěli spustit činnost v oblasti sekundární prevence, to znamená, chtěli bychom vytvořit takovou skupinu rizikových a ohrožených dětí ve spolupráci s městskými úřady a těm bychom se chtěli věnovat tak, aby vlastně nedocházelo k páchání nějaké trestné činnosti nebo aby jsme nějak eliminovali jejich závadové chování. Občanské sdružení Bonanza, tak jako každá jiná nezisková organizace, je živa z dotací, sponzorských darů a také příspěvků. Mimo jiné od městského úřadu ve Svitavách a z obecního úřadu ve Vendolí, se kterými mají podle slov paní Buchtové velmi dobré vztahy. Kromě toho pravidelně žádají i o dotace z fondů Pardubického kraje a Ministerstva práce a sociálních věcí. Zatím neúspěšně. Já sem chodím už od května, bude to rok, a vím to od kamarádky, která sem taky chodí. Chodím sem hodně dlouho. Tak mám rád koně, líbí se mě tady, tak asi tak rok a půl jsem tady. Já jsem ze Svitav a sem chodím zhruba tak měsíc a půl. Prvně vyčistíme boxy, pak přivedeme koně, vyčistíme je, osedláme, třeba jedeme na výšťku. Vyčistíme, nakrmíme a jdem dom. Máš nějakého oblíbeného koně svýho tady? Tak momentálně nejoblíbenější tenhle, protože ho mám v pronájmu, takže je teď momentálně můj. Jinak dřív byl favorit tamhle ten koníček, s kterým se znám vlastně, znám ho od hříbátka, od narození. Známe se 10 let. Statek je oficiálně dětem přístupný v pracovních dnech, ale protože některé z nich mohou docházet jen o víkendech, je otevřeno vlastně pořád. Dění na statku nechávají jeho majitelé volný průběh, přijít může opravdu dokoliv. Přesto nejsou podle slov paní Buchtové návštěvníky nějak přehlceni. Průběžně sem dochází kolem 20 až 30 dětí. Děti jsou to různé, jsou to děti zhruba od věku 9 let, máme tady ale potom i vysokoškolské studenty, takže věková struktura velmi rozmanitá. Děti jsou ze Svitav, z Vendolí, z Kamenné Horky nám sem jezdili, z Hradce nad Svitavou. V areálu statku je možné ustájit až 7 koní, v současnosti jich zde je 5, všichni bezplatně zapůjčeni od laskavých majitelů. Můžete zde potkat českého teplokrevníka, anglického plnokrevníka nebo klusáka. Při zdokonalování jezdeckých dovedností se děti nezdržují pouze v tréninkovém oválu, mnohem radši výjíždějí na rozlehlé pastviny, které se rozprostírají hned za plotem. Většinou jsou tady začátečníci, protože vlastně fungujeme opravdu velmi krátkou dobu na to, aby jsme dosahovali už z nějaké jezdecké úrovně, takže děti začínají takovým tím cvičením, ovládáním koně, chozením v kroku, pak začínají klusat, cválat, drezurní cviky a pak i skákat. Já umím jenom krok a klus. Snad všechno, co bych tak jako ze základů mohla umět, takže krok, klus, cval. Co je na tom základu nejtěžší, co ti dělá největší problémy při ovládání koně a při jízdě na koni? Já myslím, že nejtěžší je se udržet. Spadla jsi někdy už? Určitě asi 5krát. Zatím jenom jezdím normálně. No já už i s nima skáču. Takže... Koukám, že jsi měla nějakou kolizi, co se ti stalo, co jsi dělala? No, my jsme skákali přes takovou kládu a Vanilka se rozhodla, že skočí vejš a já jsem to nečekala. V nejbližší době ve Vendolí chystají veřejné tréninky a účast na jezdeckých závodech. V létě pak 2 turnusy prázdninového pobytu a 4. a 5. července dny otevřených dveří. Pokud máte rádi koně, jste srdečně zváni.